Měl tak výsledek 2-2 ze Sevilly, kdyby ti asi někdo řekl před zápasem, že to bude remíza, že to bude 2-2, berete to všema 10, počítám. Nie, 10, ale všetkými, čo sa dá. No. Samozrejme, ten výsledok je super, je priaznivý, ale stále sme iba v takom polčase. No. A tá odveta o týždeň bude strašne náročná. Sice tým výsledkom sa môže zdať, že máme troška výhodu, ale proste Sevilla je strašne, strašne silné mužstvo, takže netreba to nejakým spôsobom preceňovať. A... No nič, ako som povedal, máme troška výhodu, ale tá odveta bude náročná, ale ja dúfam, že máme takú silu na to, aby sme ju zvládli. Ta tvoje střela, ten tvůj gól vlastně vrátil Slávy do zápasu, Tomáš Vaslík na to nedosáhl, možná trošku tečovaná ta střela. Jak ty jsi viděl tu akci a ten samotný gól? Tu akci vůbec si nepamätám, len vím, že před 16. Ibra, já jsem na něho zakričal, on mi to priťukol a snažil jsem se prostě z prvého dotyku strieľať. Trafil som to ideálne, sice to bolo tečované, išlo by to asi na bránu aj tak, možno by to nebol gól, ale chvála Bohu, že to troška ten obranca tečoval a že to skončilo v sieti. Ty si se po tom gólu běžel radovat k lavičce, pamatuješ si, jestli ti tam někdo něco řekl, jestli vás ten uklidňoval, nakopával? Nevím vůbec, já jsem byl v také euforii, že nevím, co nám tam hovoril, absolutně. Slávy hrála v netradičním rozestavení vlastně bez klasického rotového útočníka, připravovali jste se na to vlastně od samého začátku po zápase s Bohemkou? Dá sa povedať, že áno. To vlastne najprv sme si sadli s trénerom pár hráčov a vysvetlil nám, alebo nás oboznámil, že akým systémom by chcel hrať. Takže ja si myslím, že všetci s tým súhlasili a opäť asi sa zdá, že to rozhodnutie zmeniť rozostavenie bolo správne. No. Super, díky. Alexi, tak tvůj první soutěžní gol ve Slavii, jestli se nepletu, z tribuny to nebylo úplně moc dobře vidět, čím ten gol padnul? Tuším, že jsem to trefil ramenem, i potom jsme se koukali na video, bylo to opravdu ramenem a musím říct, že snad vtipnější gol jsem nikdy nedal. Ten gol už teďka kole po internetu, jestli jsi to opravdu tak myslel nebo nemyslel, ale vypadalo to, že nemyslel, protože spíš před tebou skákal hráč a ani si balón moc neviděl, je to tak? Přesně tak, já jsem se tam nějak odpoutal a potom ten balón byl krátký, já jsem zavíral tu zadní tyč a přede mnou to odehrával stoper a já už jsem se tak chtěl pomalu otáčet a běžet zpátky, ale ne, z ničeho nic, on to promáhl a v tu chvíli už jsem nestihl vůbec zareagovat, tak jsem jenom stál a trefilo mě to na rameno. Tohle bylo srovnání na 2-2, nicméně Slávě vstoupila do zápasu a vlastně po 20 vteřinách prohrávala. Jak moc toho nabourá třeba psychiku v tu chvilku, kdy máte nějakou taktiku a musíte ji měnit, přizpůsobovat tomu novému vývoji hry? Tak já jsem rád, že, nebo všichni jsme rádi, že to nějakým způsobem nějak moc psychiku nenabouralo, protože podařilo se nám vyrovnat, potom jsme sice dostali druhý gol ze standardky, ale znova jsme vyrovnali a myslím si, že i v tom se ukázala obrovská síla, kterou v tom týmu máme. Sevilla obrovsky presovala hlavně na začátku zápasu, vlítli na vás, je to asi něco úplně jiného, než zažíváte v české lize? Musím říct, že spíš ten první poločas mi přišlo, že jsme tam měli mnohem víc prostoru, ale ten druhý poločas už Sevilla začala presovat a je to určitě rozdíl, protože ta Sevilla ten pressing měla výborně zvládnutý a vždycky, když jsme měli, nebo kdokoliv z nás měl balon, tak najednou byli 2-3 hráči hned u vás a bylo to hrozně těžké. Remíza 2-2 je hodně slibný výsledek do odvety, je to asi nejlepší pozvánka pro fanoušky, aby přišli nebo aby sledovali ten zápas za týden. Já doufám, že fanoušci přijdou, že bude vyprodáno a že nás poženou. Myslím si, že remíza 2-2 venku je ideální výsledek do té odvety. Tomáš, je tak výsledek 2-2 z venkovního zápasu. Bral by si, kdyby ti někdo řekl před tím prvním zápasem, že to bude remíza, bral by si? Jo, určitě bych ji bral. Vlastně bereme ji všema 10 i podle průběhu a zároveň jsme se měli s tím, že chceme v odbětě i kvůli fanouškům, i kvůli nám mít šanci na postup a tady to je super výsledek. Samozřejmě to bude strašně složitý. Viděli jsme druhý poločas, jak do nás lítli, ale bereme to. Ono to skoro vypadá, že Slávie ve venkovních zápasech v evropské lize nemůže hrát, dokud nedostane gól a neprohrává. Je to nějaký nakopávač pro vás, nebo je to, jak jste se cítili po tom prvním gólu? Ne, samozřejmě není to příjemný, tady ten padl hnedka v první minutě, byla to moje chyba. Pak jsem to snažil napravit a ještě mi to podjelo pod nohou, ta přihrávka, bylo to pek se vším všudy, ale jsem hrozně rád, že jsme na to zareagovali, pak jsme zase udělali chybu při standardce, jsme se nepohlídali hráče, ale znovu jsme na to zareagovali 2-2, šli jsme v půli, zase 2-2, byli jsme v euforii
a jsme rádi, že druhý poločas jsme dostali branku. Slávě vlastně hrála něco úplně jiného, než musí hrát v České lize. Jak moc složitý je přeorientovat se třeba po zápase na Bohemce, teďka na zápas na Sevě? Je to složitý, protože oni hrají ještě jiný rozestavení. Měli jsme vlastně dva dny se na to připravit. My jsme taky zkusili něco nového, takže to bylo pro nás těžký, ale za 2-2 jsme nadšený a budeme bojovat v odvetě.